Zdravím všechny, jmenuji se Petr Rozgán, mám 66 roků a jsem už v důchodu. Přesto se snažím stále být aktivní a něco ve svém životě dělat. Přiznám se, někdy to ale těžký, přesto s tím zápasím. A tohle video by mělo shrnout, čem je to špatný, s čím zápasím, co se mi nedaří. Přiznám se, nějak jsem se zaseknul nějakou delší dobu a už několik týdnů jsem nedal žádné video. Ale Pajda mě říká, hele, nepůjde zase někam ven, projít se, něco pěkného vidět, zamyslet se nad tím, co jak je. Bylo by to dobrý, ne? Moc jsem důmal nad tím, jestli tohleto video vůbec natočit. Ale pak jsem si uvědomil, že vzhledem k tomu, že chci říkat všechno, co cítím, jak na tom jsem, co se mi daří, nedaří, tak i tohleto k tomu taky patří. Je to už několik týdnů, skoro 2 měsíce, co jsem natočil poslední video, když jsem spal na Silvestra v nějakém bivaku, kousek od Ještědu. V tom bivaku jsem chtěl tehdy natočit nějaké povídání o tom, jak jsem dokončil minulý rok, co čekám letošní rok a jaký to bude. A nejenom jsem si uvědomil, že to až tak zase tak jednoduchý není. A prostě jsem to nenatočil nakonec. A důmal jsem, jestli jo nebo ne, jestli to vůbec má cenu, jestli to někoho zajímá. Takže to zkusím, uvidím to. Takže to bude v tomto videu. Asi je to blbost, zveřejněno na konci dubna video, které jsem natočil na konci února. No ale stejně to udělám a proč jsem to udělal, se dozvíte někde na konci toho videa. Musím se vrátit, něco dokončit. A to je smysl téhleté cesty. Mám za sebou pár kilometrů a jsem teď na jednom takovým maličkým vrcholu. Mám takový, že bys to měl tady jmenovat Malý Vápený. A je tady plno sněhu, svítí tam sluníčko a je to pěkně tady. Jsem rád, že jsem vypadnul. Ale přece jenom jako, když je to malý kopeček tady, tak dává mě to teda dost zabrat. Jak jsem na začátku videa říkal, že jsem se zaseknul a hledám cestu dál, tak tady to je. Tady jsem se zaseknul. Tady jsem něco chtěl udělat a nějak se mi to nepovedlo. A já pak nevěděl, jak to prostě všechno uzavřít, dokončit. A je to tady. Tady ten přístřešek, jestli někdo poznáváte. Jo, to je ten přístřešek, kde jsem spal na Silvestra. Kde byla taková zima, že jsem nebyl schopen nějaké video dotočit a něco říct právě, jak jsem dokončil minulý rok, co se mi povedlo, nepovedlo a co chci dělat letos. A tak jsem si říkal, jestli vůbec má cenu něco takové ještě točit. Pořád jsem to odkládal, ale přitom vím, že mám něco, co bych rozhodně vám chtěl říct. Tak jsem se tu došel znovu to dokončit. Jde to zpět. A jako kdyby byl Silvestr. A nebo ne? Uvidíme, jak to dopadne. Co všechno řeknu. Takže musím si nachystat něco k jídlu, tady taky kousek. A je tu hnusná zima, mrznou mě prsty, ale budu to muset taky nějak nachystat tady. A jsem zvědav, jak to dopadne. Takže jsem tady, zima je tady, kurně jako na toho Silvestra skoro. A uvidím, jestli udělám tu polívčičku. Já tady mám totiž zase na pevný líhvařič, ale takže nefunguje vůbec. Nefunguje. No. On je lepší vařič na plynové bomby, ale mě se ho nechce tahat. Raději mám takhle maličký vařič na kostky lihu. On zafunguje. První důležitá věc v pohodě. Někdo mě sice říká, že ty čínské polívky je pěkný hnus. No jo, no. A ještě to není často. A je to příjemný takhle venku. A vím, že nejsem jediný, který takhle tyhle ty polívky i hlavně teď je to příjemný v té zimě tady. A já mám tak trochu změnu. Tentokrát budu mít do toho nějakou chuťovku, nevím, jak to dopadne. Dostal jsem totiž od Ježíška
sušené maso, několik balení, v krabici to bylo velký, tak bych to chtěl vyzkoušet. Jaký to bude? Dám to do polívky, už jsem to zkoušel. Pár kousků, jenom tak na sucho, možná, že to je lepší. Tak si to vrazím takhle do polívky. Jaký to bude? A je to příjemný. Takže to snad začne vařit za chvíli. Jak jsem říkal, já jsem chtěl hlavně uzavřít takový ten minulý rok. Dát možná pár čísel, jak to všechno šlo. A stejně jsem to na toho Silvestra nachystaný neměl. A až teď tady vidím, jsem si to vyjel přesně výsledky, kolik jsem vlastně minulý rok naběhal kilometrů. To je pro mě taková nejzajímavější metrika. A jenom kdo to ještě neví, mám problémy zdravotní, takže ty čísla třeba nebudou nějak moc velký, ale já jsem rád aspoň za to. No, takže leden, začalo to teda rozblbě. Chůze 46 km, běh jenom 16. No, ani se nedivím. To mě totiž začala hormonální léčba a to jsem byl vyřízený. K tomu ještě se dostanu jako. V únor jsem už nachodil třeba 100 km, ale běhu jenom 12 km. Ale březen jsem si říkal, kurňa, ne, musí něco začít dělat pořádně. Tak nachodil jsem jenom 58 km, ale naběhal jsem za jeden měsíc 80 km, což teda nedokážu pochopit, jak jsem to mohl udělat. V dubnu dokonce 200 km a v květnu jsem naběhal 214 km, k tomu ještě pár nějakých kilometrů nachozených. Třeba v tom květnu jsem měl lužickou 50 běh, takže to bylo taky zajímavé. V červen 94, ale zase 154 km nachozený a červenec tam začal už 1000 mil závod, kde jsem rozhodně chybě nechtěl. A takže to znamenala chůze hlavně. Červenec, takže 330 km v červenci a v srpnu 454 km. A nemá cenu tady každý měsíc to probírat detailně, ale můžu říct, že v součtu je to celkem nachozeno za rok 1712 km a 1050 km naběháno. Což já si myslím, že já jsem spokojený. A jenom taková zajímavost je, že za ten minulý rok mám 6 21 000 kroků. Což je taky dobrý. Co je ale nejdůležitější je, jak to vypadá se mnou letos. Jak jsem říkal, mám nějaké zdravotní problémy, hodně lidí už to ví. Mám prostě 2 rakoviny. Jednu rakovinu mě na konci října vyřízli, říkal, že by to mělo být dobrý, metastázy dál by neměly být, že to všechno vyřízli kompletně celý. Druhou rakovinu mě pořád léčí a léčí mě to hormonálně, že mi píchají každé 3 měsíce do břicha nějakou injekce, aby mi snížili v těle testosteron, který je vlastně potrava pro tu moji rakovinu. A když prej testosteron se mi nebudu, tak rakovina taky nebude mít co žrát a chcípne. Tak doufám, že to funguje, ale vedlejší účinky to má ty, že jsem strašně unavený. Prostě nemám testosteron, což znamená nějaká výkonnost. Občas mě dělají laboratorní měření a zjistilo se, že i když muži mají normální 9 až 29 hodnot něčeho testosteronu, ženy mají 0,2 až 2,3 testosteronu. Já mám testosteron tak mizivý, že to ani nejde změřit. Takže opravdu jako je to se mnou špatný a je to na houby. Rád bych něco dělal, běhal, hýbal se moc více, ale prostě to nejde a
jsem rád, že aspoň něco dělám, protože mi v lednu zase píchli další injekci a já nevím, jestli ten koktejl měl nějak teď silnější, ale cítím, že je to prostě čím dál horší se mnou. Ale snažím se s tím žít a já říkám, není to jednoduchý a dře to, ale jdu proti tomu. Čeká mě ještě 1 rok takovej. Ty injekce, co mi dávají, mají, jak jsem říkal, příznaky nevýkonnost, nedostatek energie, snížená motivace, únava i prý po odpočinku, což je pravda, jako já třeba někdy si odpočinu a jsem zničený pořád, jako. Hlavně ruce takový, jako já nevím, jak to popsat, ale tomu se říká nějaký speciálně to termín, nějaký rakovinová únava, že s člověkem to někdy pěkně zamává, no. A je to dobrý, takhle teplá polívčička. No, další příznaky třeba jsou, protože nemám testosteron, tak se tomu taky někdy říká ta hormonální léčba, že to je chemická kastrace, což je teda pěkně hnusný pojem, ale bohužel je to tak. Nevím, jak to říct, prostě, no, kastrace, no. Takhle to je, no. Ale nejvíce mě štve ta únava, všechno těžké je to. A tohle je vlastně takový trošičku jsem chtěl říct na toho Silvestra tady, ale nebyl jsem schopen, ale já vám teda řeknu i teď, když už je únor, konec února, že vlastně 20. února je, takže zima je taky, je asi -5 stupňů, což teoreticky bylo i v tom lednu nějaký takový, ale nemám za sebou tady noc, mrznou mě prsty trochu, ale jsem rád, že takhle vypadnu ven občas. Protože právě jenom brečeš, já nemůžu, to nejde, to ne. Jo, kňourám, ale jsem se hýbat. Takže já to dovařím, sním to a půjdu zase dál. Mám uvařeno, užívám si to. Je tady výhled ze dveří, prsty mrznou a je to dobrý. Polivka taky, ale mrznou mě prsty na nohách spíše. Nevidíš, že bych se tím polil, jako. Jo, ale to je taky pěkná blbost jezdit takhle v zimě ven někam. Někdo si rád uvaří čaj, takhle venku, kávičku. Já si prostě dělám polívku, no, tak co, no. Mně tam na té polivce se líbí hlavně takový ta ostrá, že. A já si do toho ještě někdy třeba sypu čili koření. Ale to bylo to nejlepší, no. Já bych ještě chtěl říct, že tenhle ten rok jsem vlastně jako dal jenom to video, jak jsem tady spal, v tomhle přístřežku na Silvestra, ze Silvestra na Nový rok. A když jsem to dal na YouTube, překvapilo mě, že to bylo 5000 lidí, do dneška už to na to koukalo, asi 40 komentářů a jsem rád za to, že se to lidem líbilo. Ale jak jsem říkal, měl jsem pak takový nějaký blog, co jak všechno natočit dál. A už jsem dokonce jedno video točil, byl jsem před 3 týdnama, šel jsem přes Lužické hory, chtěl jsem se zase vyspat taky někde venku, a takže jsem tahal sebou spacák. Ale nakonec šel jsem přes Jedlovou Luž a Hvost a těšil jsem se na to, jak to zakončím zase nějakým bývakem, ale nakonec zase jsem ten dokončil, tam bylo něco. Mám to natočený z toho, ale musím prostě dokončit ještě ten konec nějak dotočit. A vysvětlit, proč jsem to nějak prostě nedošlo tak, jak jsem chtěl. Takže proto říkám, někdy se občas nedaří a jednou si překonat.
a užívat si to, ale že jo, toho života. Takže polívčička dáte si taky, no. Dobře je to. Jsem na Rajmundu, což je zřícení na hradu. Je tady vlastně jenom z toho, zůstala tu nějaká zeď, která je tam za mnou. Je to zasněženo, někdo tady už dneska byl a je tady už teplý o něco, protože jak jsem byl v tom bivaku, tak už tam bylo docela dost zima, i když jsem si tam dával tu teplou polívku, tak to bylo na houby dost. Tak jsem tady jako už a já bych měl ještě něco, co vám chtěl říct. Na začátku ledna jsem byl znovu na onkologii a ptal jsem se tam, jestli je to normální mít vlastně 2 rakoviny najednou. A doktorka se zamyslela a říkala, no tak zase úplně tak až tak běžný to není, ale že prej znají lidi, kteří si prošli 4 rakovinama. A co jsem to jako ale sám zjišťoval potom, tak ono, většinou lidi mají jenom 1 rakovinu a pak se to metastázuje někam jinam a vždycky se to určuje ta primární, ta první, že jo, z toho. Já nevím, jak to je teda se mnou, 2 rakoviny najednou s tím, že jednu mě vyřízli, druhou mě léčí pořád ještě, ale přiznám se, na jednu stranu může být spokojený, že všechno se našlo, přišlo to včas, že tam žádný problém by neměl, ale přece jenom jako ta psychika hodně hraje jako. Hodně to ve mně mele někdy a říkám si kurně, jak to teda je. A opravdu, když člověk vidí ty příběhy lidí dalších, protože nejsem určitě jediný a vidím na internetu lidi, kteří se potýkají vším možným, že třeba po nějaké době se jim to všechno vrací, když léčba byla účinná a podobně, že jo. No, takže jako proto já to v sobě cítím, že ve mně něco pořád hlodá, že jo. No, jo, snažím se být aktivní, být optimistko a takhle, že je pravda, protože co mě jiného zbývá, že jo. Ale pořád tam něco ve mně je, že to ve mně něco tam hlodá a nezastavím to, nevím, jaký to je, nedá se s tím rozumně já dělat jako takový, musím jenom věřit tomu, že to bude v pohodě. A říkám, ale ten červíček tam v té hlavě někdy dost hlodá, že jo, no. Video, které jsem natočil v únoru, bylo původně hodně delší a hodně věcí jsem tam raději vystřihnul, protože jsem říkal, že asi to není vhodné všechno zveřejňovat. Takže tady dávám jenom pár myšlenek, které jsem tam neřekl. Dal by se všechno zhrnout do jedné krátké myšlenky. Jsem rád, že jsem dostal šanci tady ještě nějakou dobu být. A to je dal by si všechno. Já totiž poznávám postupně, že ne všichni tuhletu šanci dostali, jako jsem dostal já. Prostě tady nějakou dobu ještě být a užívat si toho života. No tak to všechno, co jsem chtěl říct. Já opravdu tohleto chtěl říct, něco takového, než to video zveřejním. A proto jsem ho takhle dlouho nezveřejnil až teď, když je začátek dubna. Takže jo. Mám to domů už asi 7 kilometrů, teď jsem viděl ceduly, takže jdu domů, no. Já jsem teda spokojený, že bylo pěkné počasí, užil jsem si to, i ten sníh, i když já říkám, nemám to moc rád, ale jako je to bezva. Prostě jsem rád, že jsem mohl vypadnout. A snad doufám, že jsem řekl aspoň část toho, co jsem měl na srdci, bez čeho jsem se cítil takový zaseknutý, když to neřeknu a nezveřejním. Prostě já toto bral jako prostě uzavření toho roku minulého a co bude letos. Jak zní titul jako videa, minulý rok jsem utekl rakovině, kdo ví, kam se dostanu, kam až dojdu letos. A tohle jsem chtěl právě říct. Svůj příběh, jak to je, jak to mám, aby hlavně ty mý známí věděli, že to není jednoduchý a že jsem v pohodě jako takový, že mi nehrozí nic totálního, že by mě doktory vyhrožovali, že už tady dlouho nebudu a podobně. Tohle to rozhodně nehrozí, ale prostě jsem chtěl říct, že i tak není to někdy jednoduchý. Buď fyzicky, kdy prostě jsem unavený, nebo psychicky, že hlava prostě někdy odmítá něco dávat si dohromady všechno, tak by to mělo být a
prostě, že to není se mnou jednoduchý a že takhle to prostě je. No. Ale pořád jdu někam dál a jsem rád, že takhle můžu vypadnout.